Dneska uvidíte. Povíme si něco o zakázané edici pokémoních karet. Slyšeli jste už o těhle pokémoních kartách? Taky si uděláme opening. To si děláš srandu. A nějaké karty dáme youtuberovi. Ne. Ty krázo. Ale ještě předtím si o tom něco málo povíme. Pokémoní karty. Vystará se dokáže prodat za několik tisícovek dolarů. Všichni známe klasické pokémoní karty a i japonské. Ale slyšeli jste už o těhle pokémoní kartách? Teď si asi myslíte, že vám ukážu fake karty v jiném jazyce, nebo některé, které vůbec nedávají smysl. Či prostě nějaké random karty, které se dávaly v Kauflandu jako dárek k nákupu. Jo, máte pravdu. Akorát vůbec. Teda to s tím nákupem úplně ne. Jako, ty karty jsou sice fake, ale vypadají jinak. Jsou udělány jako kdyby výrobci chtěli, aby šlo poznat, že jde o fake. A vytvořili je jen tak. Jinak nevím, co si myslel. Hej kámo, mám super nápad. Uděláme vlastní pokémoní karty a nakecáme všem, že to vzácná edice. To je super nápad, Steve. Jenom jak je uděláme? Hele, už mám nápad, jak budu vypadat. Hele. Aha. Ne. Vy jste si mysleli, že vám je ukážu hned, co? Nejdřív totiž musíte dát odběr a ohodnotit video like. OK, dobře, už vám je ukážu. Dámy a pánové, představuju vám zlaté, stříbrné, bronzové a duhové pokémoní karty. To je geniální, kámo, na 100% nikdo nepozná, že jsou falešné. Anyway, tyhle zlaté karty můžete znát z Matemova shortu. No. A dejte, kdo mu je dál. Tyhle karty se prodávají u Vietnamců, aby tohle video nebylo zas tak moc suché. Tak si na konci nějaký ten balíček rozbalíme a nějaké z těch karet dáme youtuberovi. Ale ještě předtím... Cinematic záběry na karty, jo! Jenom varování, já nejsem žádný profesionál. Nečekejte, že tohle to bude nejlepší. A navíc moje kamera se rozhodla, že prostě nebude spolupracovat. So. Enjoy! Nevím, jak je to u jiných Vietnamců, a nebo nevím, jestli se to prodává jenom u nás. Vypadám snad na to, že chodím někam jinam než do školy. Ale při openingu těchto karet jsem měla dost štěstí.
podívejte se na to, WTF, 3 Charizardi z roku 99 a Shiny Charizard a Mega EX. Vy, kdybych nedala Matemovi, tak mám dokonce i čtvrtýho Charizarda. Už jen tohle naznačuje, že jsou fejkový, v těch balících je extrémní šance. Možná, že si říkáte, proč by tyhle karty někdo kupoval? No nevypadá to skvěle, kámo? No jasně, jako se... Balíčky karty z téhle edice jsou fakt něco, nějak takhle asi vypadají. Mají barvu, kterou mají karty a vepředu postavy ze seriálu. By the way, není tam nic ohledně toho, kde se to vyrábí, není tam ani kódík a tak dále, který není ani v normálních fake balíčcích. No a já za chvíli odjíždím na Showtime a uvidíme, co Matem řekne na vyupgradenou verzi jeho předešlého dárku. Plnej sáček, já mám plnej vláček. Jedu jako lokomotiva, nehledej háček. Práce, more, hory, z Markovice stoupá pára. Horka vlády v topu betr, než se tvoje máma. Říkaj, že ta videa musím dělat na kokosy. A já noční spraye pošlu maximálně do nosu. Pejse, kolik vydělávám, kolik mi to tropuje. Makam 24/7, suma koresponduje. Neber to osobně, tvoje keci, že se ti nelíbím, jsou o hovně. Rádi mluví o mně, mě toužím o penězích moci, no a mám obě. Říkal si, že máš nejlepší obsah tohle oboru, přitom já jsem nejsilnější mašinka na sodoru. Já mám dovolenou, máma stále hrdá na syna. Místo krve diesel, bro, jsem contentová mašina. Už tě tady nechci, padej, zavolej si Uber. Holky říkali, že jsi nějaký ten YouTuber. Zlatý pokémoní karty. Aha, ještě. Já jsem tě bojil na třeba video. Jo, hele, já teď mám pro tebe takový menší upgrade, aby si mi na to zareagoval do videa. Já to asi nedám celý, protože za to bude ohromná fronta, jo, ale... Jasné. Ty kráso, a tady jsou všechny barvy, tady už nejsou jenom zlatý, tady jsou úplně všechny. No právě. To je skvělý, děkuju moc. Děkuju moc. Tak jste to viděli, Matem byl rád. A já taky, bo mám klipy na video. A teď si ten nějaký balíček jdeme otevřít. Jenže, něčeho ho musím koupit. Dejte mi chvíli. Ta kamera je úplně na hovno. Ne. Ano, se podívat tady. A tu jste měli i duhové, ty už jsou vyprodané? Ty právě že ne? Ne? Ne, ne. Jeden balíček toho. Máme? Je, tady tu kartu to zaplatím. To je album pro mě, kdybyste se ptali. Jste to viděli. Balíčky máme tady koupené, mám je tady hezky rozestřené. Máte tady i druhý pohled, aspoň teda doufám, že to točí, mělo by to. Omlouvám se, že je to tak přesvícený, každopádně hned tady mám točí okno, které když naopak zavřu, tak tady bude extrémně tma a nebudete vůbec nic vidět. Takže úplně geniální podmínky na nahrávání, miluju to. A my si tady jdeme otevřít hned první balíček a já si myslím, že můžeme začít tady tímhle stříbrným balíčkem. Vidíte cenovku 60 korun, kterou i hned nám ruč. Pořádku? Jdeme si ho hned rozbalit, jenom kdybych zjistila, jak se to otvírá. Pořád. Každopádně v tady těhle se fake karta většinou není žádný Irnex, ok? A aha, já už tam něco vidím, super. Většinou tam není žádný Irnex, ale my se skvěle přesvědčíme a dáme Irnex 1. A já vám to nejdřív ukážu do kamery, co tam je.
To neostří, super. Kamera teda neostří, ale máme tady Charizarda a Shining Charizarda týmu. To vypadá strašně krutě. Jenom kdyby ta kamera mohla trošičku zaostřit, tak by to bylo hezké. Vypadá to, že nám kamera nebude ostřit, ale ukážu vám to do druhé kamery. Já myslím, že ostřit bude. A samozřejmě vám to ukážu i tady na obrazovce. Vypadá to extrémně hustě tady tenhle ten tým. Jdeme dál. Máme tady Mortalese. Ranigirose. OK. Máme tady Pikachu a EX, jak hraje fotbal. Máme tady Charizarda VMAX, ani jsem nevěděla, že takový design Charizarda existuje. A já si myslím, že popravdě ani neexistuje. Máme tady takovýho černýho Pikachua, který trošku vypadá jak jeden Evolve Eevee. Teďka přesně nevím, jak se ten Evolve jmenuje. Dávám ho tady na obrazovku. Máme tady Zacianna a Zamantea jako tým. Tenhle Pokémon pravdě ani nevím, že existuje. A Exekutora. Exekutora jsem by the way vždycky chtěla jako Pokémon, takže super. Jako další si můžeme vrhnout na tenhle duhový balíček, vezmeme to takhle. Takže já vám to tady ukážu do kamery, která je zase úplně přesvícená, nechápu, proč to je furt sakra přesvícený. A jdeme si to teda otevřít. Fajn, všechny ty paličky otevírám poprvé. Vůbec jsem se do těch balíčků nekoukala předtím, taky můžete vidět na tom, jak to teďka otvírám. A otevíráme. Wow, OK. Takže já si teda myslím, že tam není žádný Earnix, protože když jsme tady dali Earnix 1, tak nám hned padl ten dobrý. Což znamená, že nedáváme teďka žádný Earnix a jdeme na to. Oh! Mewtwo, ok, ale to je hezký Pokémon. Shadow Lucario. Wow, ok, tak to vypadá mega krutě. Jako to nežené, to vypadá strašně krutě, kdyby to jenom mohlo ostřit konečně. Druhá kamera to jistí. Tak mě jistí, druhá kamera taky neostří. Máme tady zase Ancient Tyranoxe, který byl tam i předtím. Zase tady máme fotbalovýho Pikachua, zase tady máme Exekutora. Zase tady máme ten tým Charizarda a Shining Charizarda, znova ten divný Pikachu, znova Mortes, tady tenhle ten týpek znova. A teďka tady máme Brzdinu Hora. To je taky mega cool Pokémon, nebudu lhát. Teďka si jdeme odevřít zlatý balíček Pokémoní karet, protože jak jsme mohli vidět na těch cinematých závěrech, teda vlastně tohle to točím předtím, než ty cinematech závěry vůbec udělám, tak ty černý měly strašně divný HPčka. Takže to je trošičku zajímavý. A, aha. Guys. Kdyby to nebylo přesvícený, tak můžete vidět tyhle ty HPčka. Ukážu to na druhou kameru, kde je to aj tak přesvícený, mám strašně přesvícený. A máme tady Charizarda VMAX s 99999 Gonaita. Dáme tady Ultra Pikachua. OK, to vypadá mega cool. Ani nevím, že takový Evolve Pikachua existuje. Máme tady Raichua. Mi to tady píše, že to není Raichu, ale je to drak. Co, dopušuju velži. Máme tady Primino Pikachua. Tohle je strašně zajímavý, že vidíte tady tohle. Tady by správně měl být to, z čeho se evolvnul, ale tam nic není. Máme tady Mecha Pikachua, máme tady Blazinkena a máme tady to jméno číst nechci. Dobré, zajímavé, velice zajímavé. A teďka jdeme na poslední černý balíček. Dobré, jdeme se podívat na tenhle černý balíček. Takže máme tady nějakýho Lugiena. Máme tady tuhle věc, nevím vůbec, co to je. Máme tady Marky Kappa, GX-kovýho, pozor na to, Charizarda. OK, to je strašně zajímavá karta, to třeba vůbec nevypadá jako Charizard. Máme tady Eve Mewtwo je podle mě strašně cool, tady tohle. Máme tady X-kovýho Dragonite, evolvovýho, to tak vypadá. Máme tady Luiana. Kámo, to ne. My tady máme celý Eevee Evolve.
tuhle tu kartu, takový podobný karty jsem vždycky chtěla. Vždycky jsem chtěla prostě nějakou kartu, kde budou všichni evolvy jednoho Pokémona. A i my jsme dostali zrovna Eevee. OK, tak to je mega cool. OK, máme tady klasické Pikachu a EXko. Jo. A já tam něco vidím, kámo. Já tam vidím jméno Charizard. Tady vidíte, že tam je jméno Charizard. A jde na to. To se děláš srandu. No, fakt z toho balíčku. Padlo Charizard z roku 99. Mám dalšího. Mám černýho dalšího Charizard. Ještě předtím, než to padne, tak já se podívám, jestli tam padne něco zajímavého, ať to má vůbec cenu, jako... Nic zajímavého tam není, tak... Počkat. Tak, Charizard. Já vím, že je to fejkový, ale já z toho mám neskutečnou radost. Z Pokémoních kartiček byste měli mít radost, protože Pokémoní karty, to je prostě... Prostě Pokémoní karty, já už mi to nemám co jiného říct, popravdě. Děkuji vám, že jste se dívali na tohle video. Pokud jste ještě nedali like, tak rozhodně dejte. Pokud jsem vás přesvědčil tímhle videem, abyste dali odběr se zvonečka, tak ho nezapomeňte dát pro více Pokémoních videí. A rozhodně mi napište do komentářů, jestli se vám tohle video líbilo a jestli vám pokračovat v dalších Pokémoních videí. Protože těch fejkových karet od Vietnamců mám celkem dost, nebudu lhát. Já vám děkuji ještě jednou, že jste tohle z toho videa slyšeli a zatím nějaký random pozdrav, prostě čus. Jej! Máme natočeno! Woo!